máme opět příležitost se vám představit. Novou, kterou tentokrát jsme zvolili něco úplně jiného, není to komedie, je to pohádka. Věřím, že se vám bude líbit. Já vám přeji příjemné. Také teď stane mojí ženou. Konečně jsem se dočkal. Tak pojď, má nevěsto. Ne, Mormo, nenad na pokoji. Najdi si nějakou jinou.
marné řeči. Odvedu ji hned, nic mě nezabrání. Tak dobrá, dáme ti, ale nebude to takhle rychle. Nejdřív ji musíme připravit výbavu. No, nové šaty a vůbec. Dobrá, dám vám čas. Odvedu ji, až nastane nový úplněk. Zatím chystej svatební šat, má nevěsto. Má spanilá nevěsto. Ho-ho! Majdaleko, naše Majdaleko. Krásně, nechte mě, nesahejte na mě. No vidíš, ta druhá měla zůstat na mě zavřené, no mě nic nevyčítej. Ale mohlo nás to napadnout, no vzpomínám si, jak matka vyprávila, že se s ní chtěl oženit zlý čaroděj. Moru. A otec ho obelstil a uvěznil jako ducha do té truhličky. Proč si mu ji slibovala? No tak chtěla jsem získat trochu času, no tak na co dál ještě dělat ještě? Že já to utírám. Tak nebrá. Něco tu je? Listí a... Ještě tohle no. Podívejte, co tady stojí napsáno. Když dívka z rodu herdeků svou ruku podá člověku, listí ve zlato se změní a rod herdeků být čarodějný. Prosím vám člověka. Tak asi je to to jediné, co tě zachrání od mrmocha. Když dívka z rodu herdeků svou ruku podá člověku, no a proč ne? Něco vymyslíme. Najdeme člověka a bude svatba. A ještě něco tady je psáno, to by se líbilo mně. Listí ve zlato se změní a rod herdeků víc čarodějný není. No, tak se tady do toho dáme. Kde já žasnu? Kde se v tobě bere ta bojovnost? Tak dobrá, dáme se do toho. A za ty zlaťáky si koupím... Dům u řeky. Ano, dům. Ale jdu na náměstí. Ne, u řeky. Na náměstí. U řeky. Už zase začínáte. No, to si začínáš, Majdaleno. Ty si začínáš, no to ona, u řeky. No, no sestřičku. Nesahej na mě, u řeky. Tak dobrá, dáme se do toho. Času je málo, už jenom do příštího úplňku. Vím o tom. Tak, ale nejdřív musíme sehnat toho ženicha. Očarovat ho. No a vy vůbec společně Majdalenku chtěl. A teprve potom... A proč by jako někdo takový naši Majdalenku nechtěl? Je to moc šikovná a pěkná čarodějnička. No, to je pravda. Čarodějnička, no. A chtěl by vůbec člověka čarodějničku? Určitě. No, teď je hezká. No a když vyzdobíme. Jste to tady. Mluvíte tu o mně. No, ale jak jste ve tady kouzlíme tu čarodějničku? Ale ono to půjde. Dobrá, tak vyndej to, co máme do vypracovky. Jo, tak teď. To zrcadlo, to je po pravávě. A ten kouzelný prsten, ten je po pravávě. A můžeme začít přádat nitky osudu. Mluvíš, milá Pajdelenko, jak kniha. Tak dobrá, dáme se do práce. Tak podíváme se do zrcadla, kde by byl nějaký ten vznešený ženík. Tak ukáž. A ty, nalistuj tu rýmovačku. Jakou rýmovačku? Je to kouzelné zaříkávadlo. No, tak to říkadlo, no. Zaříkávadlo. A není to jedno. Není. Nebuď malicherná. Jo, že jsem malicherná. No, prostě jsou věci, na které musí trvat, jako ten dům. Ale ne, domem, a čti. Ukaž mi zrcadlo, co chci znát. Sakule pakule tentokrát. A je to dobře? Nějak se mi to nezdá. No tak se podívej sama, jestli si myslíš, že neumím číst. No, sakule pakule tentokrát. Je, to je princ. Je vidím? Ne, ty se nedívej. Pro tebe to bude překvapení. No vy toho naděláte. Tak jak je? No, kluk je to pěkný. A akorát tak na ženění. A chce se vůbec ženit ten nápad. No, já. No, půjdu na zámek. Ty
A ten řekl Mírnix Týrnix. Co to je za výrazy? Mírnix Týrnix. Udělám ze sebe vznešenou madam. No a objevím se tam jako nějaká vzdálená sestřenka. Ty? A neměla bych to radši udělat já? No to ať tě ani nenapadne. Ty jsi zatím tady o to naše nemého. Myslíš tím nemehle, traj daleko. Naši roztomilou a krásnou sestřičku mají daleko. No, tak. A já už půjdu. Tak už běž, no. Ale v těchhle hadrech snad ne. A napřed omrkni to princátko. No. Tak se podíváme. A není to princ, ale ženy. Ukaž mi zrcadlo, co chci znát, sakule pakule tentokrát. Dívejte, ano, je to opravdu princ. No, nebudeme se teď na něj dívat, půjdu na ten zámek. No. A kde vezme ty parádní šaty, no? No, víte, že jsem byla v lidi a přinesla jsem si nějaké ty parádní šaty. Tak to jsem teda zvědala, s čím zase vyleze. No, nebojte, sestřičky, dejte mi chvilku a já vám ukážu, co jsem si donesla. Dostala jsem to jako výslužku. No, nesmějte se mi. Teď si myslím, že bych tam měla jít já, protože jako... Tak zvěde vás tím ukážu. No, už to bude. Nebojte se. Já jasnu. No, žasni dál, prosím tě. Já žasnu. No to by to sluší. Já žasni dál, mají daleko. Ale
Mně se nechce, tatíčku králi. Ty se, vratíku, musíš pořit. Jsem ještě mladý a neskušený, no zrovna včera jsem mě chtěl jako malého kluka vytáhat za uši. No vykloubá nás Bůh, to snad může dělat ten nevychovaný kluk. No, nevychovaný kluk se ale přeci nemůže ženit. Může. Ne, nemůže, napřed se musí vychovat. Já už na to nemám trpělivost. Od té doby, co nemáš tou matku a já svou drahou životní oporu, no vůbec si s tebou nevím rady. To chce čas. Ne, to nechce čas, to chce manželku. Uvidíš také na pravdu. To už mě dost komanduje ta madame Hermína, no kde se tu vůbec vzala? No, vzácná sestřenka, bratrance z třetího kolena, byla mi doporučeno. Já vím, neteří prastrýce z kolena pátého. Jsem velmi rád, že se tu právě teď objevila. A to jen tak z ničeho nic spadla z nebe. Ale ze všeho si trochu jenom žerky. A však mě přejdou. Bohužel, panečka. No přicházíte jako na zavolanou, máme ale velmi vážný problém. A co je tím problémem, smím-li se ptát vaše jasnosti? Vratí, zase nechce poslouchat. Ale princi, co to slyším? No které buchty to byly tentokrát? Ale ne buchty, princezny. Ale buchty jsou nejlepší s tvarohem. No tedy, podle mého spovedli, anebo... No takové to černé, tečkované. To je co? To bude má vaše jasnosti. Ale přejdíme k věci. Ne 200. A tam ale jaké? Jaké co? Buchty! Už to bude se ženit ta basta. Aha, no já už tomu rozumím. Princ Vratník se bude ženit, no a buchty do toho nebudeme pát. Konečně mě někdo chápe. No a kde jsi ženeme? Tako? No nevěstu. Pro našeho prince Vratníka přece statného sokolíka. No už vidíte to statného sokolíka, ještě budu všem prosmít. No tomu čest, synu. No už jsem vám vzácná Madela Hermínu vyprávěl o tom, jak můj syn. Statný sokolík obelstil rupiče? No, ráda si vyslechnu historku o statečnosti prince Vratníka. Otče, ale ta stará historka, když už všichni slyšeli stokrát. Odhoď falešnou skromnost, synu. No u toho tedy nemusím být. Promiňte, historka počká, Vratíku. No, sláva. Bude se ženit, bude. A co ta naše holka? Jak pak jde ta proměna na slečnu? Ukaž mi zrcadlo, co chci znát. Sakule, pakule, tentokrát. Jen se pěkně uč, co nevidím, to bude majdě, prajdalena, a já nechci slyšet těch řečí, že pořád nemáme nic nachystáno. Ale mě se vůbec nechce učit, ukrlená. No k čemu mi to bude? Tak se ti alespoň umí. Umila a tady máš čistou pošilku. No, poslechněte, Vítě. Já vám dám. Otáčím prstenem dokola, do lesa, aby se dostal. Jen se pěkně uč. Ale mě se vůbec nechce učit. Ukrlata. No k čemu mi to bude? Tak se ti alespoň umí. Voňavé mýdlo máš za ruku druhle a tady máš čistou košilku. No, no víš, to musí být. Vajdana! Je, sestřičko, ty už jsi tady. Už. To tak povídej, jak to jde s princem. Daří se, Vajdala, jako daří. Daří, a co vy tady? Ani nepoznáš, už je to skoro slečna ze zámku. Nesnaž se mě balamutit, no já jsem všechno viděla. Zase se musím do toho vložit sama. Ale však to půjde, uvidíš. No a co princ, povídej, madame Hermíno. No jen se posmívej, Pajdaleno. No ale není to krásné a vznešené jméno Hermína. No vždycky jsem se takhle chtěla jmenovat. A pro paní domů na náměstí je jako stvořené. Co? Tak možná, že je to teda jméno stvořené pro paní domu, ale pro paní domu u řeky. Na náměstí! U řeky! Na náměstí! U řeky! Ne, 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 ne. Měsíc už dorůstá, úplňku blíží se čas,
Murmok se hlásí. Murmok, nech nás na pokoji. Krásné budou to chvíle. Chystej kvás na počest mou a mé nevěsty milé. Krve by se ve mně nedořezá. Musíme teď nechat všech hádat. Jde o důležité věci. Hlavně jde o štěstí naší Magdalenky. No, zavolám ji a... Je, Magdalenko, ty už jsi zpátky. Tak jak to dopadlo? Mám novinu. Jakou novinu? Jestli mě budeš pořád přerušovat. Jo, nepřerušuj, Drajda. Madame Hermínu. Tak jste mě, že ty. Ale milá sestřička. Tak tu novinu. Bude se ženy. Princ? A je to tady. Ale nesmíme to nechat na náhodě. Prostě se musí do tebe zamilovat. A Murmo kučeno, a my už nebudeme čarovní. A budeme žít v domě. Dej žebem. Jo. Tak teda, do toho a do toho. No, rozdělovat úkoly to by ti šlo, že? Jo. Tak tedy za kniha, kterou se psal strýc Plivník. Bažiňák? Plivník. Bažiňák. Ale to už je jedno, Plivník nebo Bažiňák, to je jedno. Čti, Majdaléko, čti. V té knize je spousta moudra, protože tady se radí, jak získat lásku člověk, jak ho omámit, a vůbec. A Murmo potom ztratí nějaká nemoc. Jak to tedy uděláme? Jak my to uděláme? No. Tady, Majdalenko, čti. Děvče za úplňku zrozené. No to je naše Majdalenka. Narodila se za úplňku. Já vím. Ať vezme srdíčko červené, od srdce k srdci darované, pak kytičku koníčku lesní. Maličko, koníček lesní, po jarní natrhám na pasice za sedmi buky. Právě vykvetl. To vím. A proč se vlastně říkáte kytičce krupojarní? Ach jo, takové mezery veřo. No. To proto, že vykvétá po prvním jarním krupobytí. A pak má tu správnou čarodějnou moc. Čti dál. Pak kytičku voníčku lesního předstoupí před jinoka vzácného, jeho lásku získá bohatství, ve věčném budeš jít blaženství. To je krása. To bude krása. No, tak mě dejte do jedné ruky srdíčko a do druhé voníček s kroupama. Krupojarní. Tak tedy krupojarní. Voníček přinesu, no. A ty jsi všechno srdíčko. No jo, tu se řekne srdíčko. A kdo ho má? Optáme se z obtávka. Ještě, že ho máme, no. Tak začni. Sakule! Nech to na mě. Ukaž mi zrcadlo, co chci znát. Sakule, pakule, tentokrát. Je, to je taková milá venkovská holka. No, a je to na tobě. Najdi a vezmi ho. No, ale to se řekne srdíčko. Srdíčko jenom tak z lásky někdo nevydá. Z lásky? No, já bych ho nedala. Musíš na to stít. A dělej. Princova nevěsta už čeká. Princova nevěsta. No, jen se na mě podívejte. No, taková nevěsta pro prince teda zrovna nevypadá. No teď ne, ale až se učeše a obleče ty šaty, k tomu ten voníček a to srdíčko, pokud ho teda seženeš včas. Co, o to se nestarej. Tak už se podívej do zrcadla, kde ta holka je a už máš. Co máš? Máš jako běž už. Ukaž mi zrcadlo, co chci znát, sakule, pakule tentokrát. Chodit na borůvky. Pojďte rychle, schováme se. A pak už začneme s přelíchovou čarodějničky na zámeckou slečnu. Svěží pane, bravo.
jeden štůlček plátna, těch grošíků, nesu malouko. Bude to skromné živobytí. A co ty, Teresko, kdy poneseš svoje plátno do trhu? Ještě ho není dost, musím volně pracovat. Máš nejjemnější plátno z celé vesnice. Určitě ho koupí komorník ze zámku. A uší z něho košile pro samotného prince? Třeba na svatební šaty. Však by se mořská ruka v chalupě hodila. Je? No snad si se nezahleděla až do zámku. Děvče, to půl slavy. Ale prabába Matilda, dej pánbu věčnou slavu, mi dala tohle srdíčko a řekla, že mi přivede muže ušlechtilého a vzácného. A ty myslíš, že vzácný a ušlechtilý je jen princ? Ale co prabába Matilda řekla? Každý kasník, který dovede vzít na práci, a ctí právo je ušlechtilý jak dost. Nemáš rozum. A to mě tu kytičku. A cože nejsi v kovárně, už máte po práci. Ale ne, ale tu máš rozum, tak jsem si říkal, že tady byla se posledstvou. Je, to už je poledne, nějak jsem se zapovídala. Budu muset věřit. A přijít z večera, peču koláč. Přijde na ně porouky, když tam hladostou. A to já přijdu taky tetičko, ale já bych to připálil. Díky, Brechto. Krásně, ale mě věd. Lučník vidí, krásnější jsou rudé růže. Hleda tak pro zámecké. No vždyť, třeba já budu zámeckou slečinkou a budu mít vázy plné rudých růží a bílé budou svatební. Zase s tím začíná, přiští je ten vlázní výhába. Moc mi neposlumívej, ještě se uvidí. No to teda uvidí, až bude chalupa padat na hlavu a všichni bude sedět a čekat na prince, nepřijde žádný. Raději si běž po své práci. Půjdu. A aby jsi věděla, tak pomůžu se provedu všechny, a sebe ne. A budu tančit, dostanu se být skačený. Takový hrom do police, podupetí nohy. Tak ať. Vojto, ať si jde. Taková obyčejná. Já stejně budu mít prince. Co pravá ba řekla? Řekla. To je pekno. A Hermína, Hermína z her, kde tvůj jméno je? Holkem, až se zalikám. Kusiko, tu jde studánka, to vyhnila do trochu studené vody. Tady je to červené sluníčko a zdá se, že i v daleci bude děvče. No moc dobrá voda je ve vaší studánce. A co pohledáváte tady u nás v lese? Ale jdu do vesnice. Blíží se slavnost na zámku. Jaká slavnost? Ale to jsem neřekla. No princ si bude vybírat nevěstu. Je na čase, aby se oženil. On se princ bude ženit? Ano. Musím obstarat spoustu věcí. Je toho dost a dost. No musím do vesnice. Sehnat pár kasníků na stavění slavobrány, zahradních stolů a lavic a nějakou tu švadlenu. Švadlenu? Ano, slyšela jsem o vdově Poduškovi. Prý si ráda přijde k nějakému tomu grošíku na dům. To tam přijde jistě moc ráda, ale co košile? Myslíš košile pro? Pro samotného prince, jistě bude mít všechno nové a moje plátno je prý i jako hedvábí. No děvče, ty si troufáš, no a aby si neřekla, že mluvím se u komorníka. A víš ty co, můžeš přijít také hned, Stepkou. Přijdu, moje plátno se bude vyjímat. Našiju princovi takový krajziček, jaký nebude mít nikdo jiný. Dobrá, tak přijďte se koukat na nohnek kozíčku. A máš moc krásné srdíčko, to se podívejme, aby se ti to v tom umraji na zámku nestratilo. Jo, nesem dávám, dostala jsem ho. Opravdu, kdy tahle dostala z lásky a já... No, nějak se o něj bojíš. O mě bude bezpečný. Ne, dobrý. No, ale můžeš nějak si ho vezmu. Opravdu o mě bude... Nebo v něm jsou nějaké kousla? No teď nemusíš. Přijďte se tou tatranou, jak jsem povídala. Hned pozíčku. Přijdeme. Půjdu na zámek, uvidím prince. A srdíčko mi věře moc, tak ti pomůže teníčku. Jak to srdíčko vzít. A teď
teď princ. Snad dostane na to ženění chuť. To se člověk nalítá. Ukaž mi zrcadlo, co ty znáš. Sakule, pakule, te... Teď on mluví ke mně honem, honem. Ukaž, otáčím prstenem dokola na zámek, abych se dostal. No teď mám konečně záznam, paní Hermíno, mohu v klidu vyprávět o tom, jak můj syn Hratí, statný sokolík, obelstil to holubiče. No jednou, bude to už téměř dva roky, můj syn Hratí, statný sokolík, zabloudil sám v lese. Tu ho přepadl lubič. Těho holuby, mířil na něj bambito. Můj chrapej syn Hratí, statný sokolík, pobíhal sem, nekaz, sem k nám, aby neposkytoval lupiči pevného cíle. No ta rozdíl, ta statečnost. Tak jste to jen zdolce neumíkala. No, tak se tedy vrátíte k tomu, o čem jsme mluvili. Ano, velmi závažné téma. Zdá se, že neumíkala. Ale o čem jsme to tedy vlastně mluvili? O nevěstě. O nevěstě. Nestaž se mě zmásci, no. Ano, madam, ano, o nevěstě jsme mluvili. No, kde se ženeme nevěstu, která byla nejkrásnější, nejmoudřejší? Zadrž si jdu, zadrž. Proč nejkrásnější a nejmoudřejší? To bude přece úplně stačit, že krásná a moudrá. Ale podle mě stačí pěkná a chytrá. Aha, tak to už rovnou řekněte, neúplně šeredná a neúplně hloupá. Ale no tam, víš, madame, jste světa znala, jistě poradíte, kde takovou nevěstu hledat. Ano, zahrání slavnost. Cože? Ano, pane králi, uspořádáme zahradní slavnost. No, už jsem začala s přípravou. No, jste nepostradatelná. No, tak tedy slavnost. A dál? No, rozešleme pozvánky všem urozeným rodinám, no kde mají děvčata na vdávání. Výborný nápad. To bude lidu a to budu muset dávat hádánky nebo vybírat podle toho, která upeče nejlepší chleba? Chleba? To se to přece dělá, ne? Ale si úplně jsou přeci zastaralé metody. No úplně postačí, když si s ní ducha plně popovídáš, no a která se mi bude líbit, tu si vezmeme. To si tedy vezme. Ale vy se budete ženit, otec jistě jen žertuje. Jistě jen žertuji, uvidíš si, že ti napoví srdce. To já, když jsem poprvé viděl tvou drahu. A když se dovědí o tom, jak princ vrací statný sokolík? No to ne, tak dost tou historiou. Souhlasím, pozvěte si koho chcete. Boníček uvadne a srdíčko nebudu mít. No a vůbec, jaký je kdo? Kdo?
No přeci princ Bratislav druhý. Jo, no zatím není ani druhý, ani první. Zatím je statný sokolí. Sokolí? No, zachoval se natolik statečně, že si vysloužil přízvisko statný sokolí. Vypravuj, to si tady poslechneme. No, běžte, nestojí to za to. Aspoň trochu poznám, co je princ zač. Je statečný? Všichni princové jsou stateční. No, no, stateční. Tak jak se to vezme? Jisté je ale, že jednou v lese ho pronásledoval lupič. A on ho rozsekal na maděru. To teda statečný čin je, to rozhodně. Ale nerozsekal, jen chytře kličkoval sem a tam, aby nepodchytl lupiči pevného cíla. A dál? No pokračuj. Vše. Vše. Ale tak chytré to bylo, to se musí nechat. No, no ale do spaného povídání musíme kontrolovat nitky osudu. Jak chytře říká na... Co se děje? Rybouška? Rybouška? Celý den je jasno. Tak to asi bude. Ano, já, připomínám zas, jak se blíží, schystám svatby k vás. Ale Magdalenka bude mít ženíka. Člověka. Já budu ten, kdo z nevěsty se raduje, vezmu ji sebou a měsíc úplně kdo zraje. Já se bojím. Musíme přidat na úsilí. Neboj se. No, podívej se, co se na tom zámku děje. Když chceš si žena činit, tak se ukáž mi zrcadlo, co si zná. Sakule pakule tentokrát. Takže konečně na zámku. Myslíš, že to srdíčko ti pomůže, když vás nemůže nikovi? Tak je konečně srdíčko na zámku. Na krku té... Teresky. Ano. Pravá paní Kláře, ale tak uvidíme. Není se čeho bát, nikdo nás tu neupoutne. No, mají to tu pěkně. Musíme vyhledat manáhy rudy. Tak, a teď do práce. No, jak to rozkazíš? Co? Marilenko, ty se nejjasnější. Tak. Otáčím prstenem dokola na zámek, abych se dostal. Myslíš, že to srdíčko ti pomůže, že vás nemůže nikdy? Prababa Matilda říkala, že ano, tak uvidíme. Není se čeho bát, nikdo nás tu nepovostne. No, mají to tu pěkné, ale musíme vyhledat Madame Hermínu. A tady jste, neseš plátno, za chvíli půjde kolem princ. Tak jsem si mohla vzít aspoň tu vyšívanou zástěrku, jak tak to vypadá? Ale moc ti to sluší i bez vyšívání. Něco bych pro tebe, děvče, měla v noc, abys věděla, že mám pochopení. Krásné bálové šaty. Pojď, pojď si je obléknout. Určitě ti budou slušet. Tak se tady mám tu pomoci. Ani se neptej, holku. Mám neblahé tušení, že tady tu holku poblázní. Cože, já poblázním, kde tam musíme ji ochránit? Vzala si do hlavy, že si vezme prince. Prababa ji nakukala, že si vezme vzácného a modrou muže. A to má být nějaký princ? Holka jedna nešťastná si myslí, že ano. A nelíbí se mi, jak ji balamutí ta Madame Hermína. Teda, musíme na ní dát pozor. Ani se od ní nehněte. Kde vlastně? Půjdu se podívat. Počkej tu na mě. Je čas se připravit, za chvíli přijedou nevěsty. Co ti tu chlapči dělá? Jsem tu na výpomoc, pane králi. Zámeří plný cizích lidí a ty svoho hlava kolem. Děví, teď vrátím, neztrácej.
nějakého pobočníka. Jakého pobočníka? No, aby ti měl někdo radit a tak vůbec. Ale otče, musí to zradit ta Hermína. Ale madame Hermína. Dobrá, ta madame Hermína. To si radit z rukávu, já s tou tam mám hlavu jako... Jako co? No, jako včelí. Tenhle mladík bude tvůj pobočník. Cože? No, jste tak přibližně stejného věku. No, měl bude starostí. Trochu tě vyzdobíme, to se bude na slavnosti skvělý, pak můj stateční syn vratník a jeho pobočník. Jak se jmenuješ, Hopu? Vojta. Vojto, víš, raději než s pobočníkami prostě potřeba přítele někoho, kdo by mě rozuměl. Máte starostí. Se svatbou. Se svatbou vystrojím, ty si hlavně vyber nějakou berist. No už se... Slyšíte? Už se slyšíte? Zapnit se, kdo lehejí celý zámek!